Tak, teďko si vyndám tady ten můj jemnější teda brousek. Tady ten bude stačit. Vytáhnu si Fiskars a k tomu samotnému broušení. Takhle, ještě jedna věc. Nůž, kolikrát máte špinavý, z lesa, z přírody, od čehokoliv. Ideální je teplá voda nějaká, houbička, normálně si dovotřít, klasická prostě údržba. Tady není co řešit. Potom, když mám nějaké nečistoty, třeba kotu kukry, když mám nějaké nečistoty na té čepily, tak na to je ideální taková vata. Tady to je ocelová vata. Je to téměř nejjemnější, je to 3.0 tady to. No a v podstatě stačí, když si kousek té vaty utrhnete a vyleštíte si tu čepel. Potom si to ještě ukážeme. Tady ten Fiskars je čistý, takže není potřeba. Takže to by bylo asi k té čistotě, co se týká toho samotného broušení. Tak jsem se na to ptal různých lidí. Někdo říká kroužit, krouživými pohyby. Někdo říká vlastně jakoby poostří. Vždycky brousit nože proti ostří, protože tím vlastně, kdybych to brousil poostří, tak mi vznikají tady na té, když takhle budu brousit, tak se mi tady na té straně vznikají takovýhle jakoby otřepy. A tím pádem ten nůž se blbě nabrousí, když mi vzniknou takovýhle otřepy. Jo, takže proto já si ty otřepy vlastně takhle se říznu rovnou. Jo, takže proto vždycky proti ostří. Ideální je třeba jednou otočit, jednou, anebo abyste to furt nemuseli otáčet, tak třeba 10x. Zase potom 10x k sobě, jo, tu druhou stranu. V podstatě to je ale jakoby jedno. Tam se jedná jenom o to, aby obě dvě ty strany byly nabroušený plus minus stejně. Tak, takže jo, k tomu samotnému broušení je to ideální jedním tahem, jo, ne žádný krouživý pohyby, že tam přesně potom, jak se vracíte, jak vznikají ty otřepy. Samozřejmě můžete udělat krouživý pohyb říznutím, povolit ten nůž, jo, ale už je to takový, nevím, mně se to nejlíp dělá, prostě normálně rovný pohyb. U té špičky, ta už je trošku složitější, tam musíte jenom ten nůž trošku natočit, jo, ale jinak v podstatě se nic nemění. Takže teďko si ukážeme teda to samotné broušení. Co se týká ještě sklonu, na ten bych zapomněl. Co se týká sklonu, tak je to podle typu ostří. Jo. Těžko určit jakoby ten sklon. Musíte to jakoby vy sami nějak si odhadnout. Jo. Já mám vyzkoušeno to, že ten už vlastně přiložím, potom jak je zbroušený, tak si ho trošku nahnu, cítím, jak se mi už opřel tou vybroušenou vlastně čepelí, jak se mi opřel o ten kámen, trošku se nahnul, no a potom o něco málo přidám. Ale říkám, to záleží na výbrusu, jo. Je to takový prostě složitější, u tady toho bych řekl. Nicméně vychytat ten sklon a ten sklon vždycky potom dodržovat už. Otočím a zase k sobě. Co se týká té špičky, tak zase trošku změním úhel a jedu. Můžu i třeba takhle vykružovat. Důležitý je furt držet ten úhel. Tak, dejme tomu, že by to mohlo být. Brousek si odložím. Vytáhnu si Arkansas a zase
Když je nůž tupej, musí se na něj trošku tlačit. To je jasný, si myslím. Nebo respektive nemusí, ale bude to mít rychlejší. No, nechci si holit ruku, ale že jste to vy. No. Takhle by měl jít nůž čistý, ostrý, by měl jít zase zpátky do pouzdra. Máme hotovo. Kdybych chtěl, můžu se to přejet ještě tady na tom, ale říkám, to spíš používám jako ocílku. Když už jednou za čas teda vytáhnu tady ty všechny vehementy moje a rozhodnu se brousit, tak si vyhraju normálně bez té ocílky. Tak, můžeme se podívat na další nůž. Můj oblíbenec. Nejsou teda všechny, jo. Přítelkyně mi vždycky nadává, proč mám tolik nožů, co s nima budu dělat. Já si taky neptám na to, kolik má kabelek, kolik má bot, tak čemu je používá, že jo. Prostě nože si vždycky beru podle nálady, podle toho, jaký je počasí, podle toho, jak se mi chce. A ještě jich mám málo. Ale to ona nesmí vědět. Kde tady není, tak je to dobrý. Tak tady ten už by měl být trošku ostřejší, takže se ho vytáhnu jenom teda na tom Arkansasu. Zase trošku navlhčím. No, možná si ho přejedu napřed trošku tou ocelovou vatou. Kdyby vás zajímalo, kde se dá sehnat, tak když na internetu někde zahledáte ocelová vata, tak určitě vám vyběhnou nějaký shopy, určitě to bude v nějakém železářství například, jo. Jenom bacha, ono to, ta vata je poměrně nějaký jemná, tak se ráda zabodává do prstů a můžete z toho mít potom, může vám to hnisat a tak, ale ideální možná je to čistě v nějakých rukavicích, ale pokud jste náchylnější, pokud ne, tak to dělat nemusíte v rukavicích. A tu vezmu a normálně klasicky prostě jenom přeleštím. Ono to vezme takový ty hrubší nečistoty, který drží na tom noži. Takže vatu někde na internetu nebo i u mě na e-shopu. Teďko jsem jí tam zařadil, mám jí doma asi půl kila. Protože přesně to jsou věci takové, které byste chtěli mít doma, ale prostě objednávat si, já nevím, takovýhle kousek vaty a platit zbytečně poštovný, že v tom obchodě si většinou jakoby nic jiného nevyberete. Tak to je naprtno, proto jsem se snažil mít takovýhle kravinky, který my normální chlapi potřebujeme, že jo. Tak takovýhle kravinky mít na jednom místě. Ale už jich tam stejně moc nemám. Tak, začnu zase. Sklon a jedu. Otočím, sklon a jedu.
teďko špičku. Tak, zkusíme to na noze. Paráda. Máme nabrušený další nůž. Jednoduchý jak facka. Teďko tady to chvíli odložím, ukážu vám ještě kukry. Že nože už jsme si asi ukázali co a jak. Tak, to ještě budu teda potřebovat tu ocelovou vatu. Teďko, když už ji konečně mám, tak si potom ještě vyzkoušíme s ní takový fígle, jak například rozdělávat oheň. Jinak je dobrá na čištění čehokoliv, jo? Nejenom nožů, ale prostě cokoliv máte špinavý, tak v podstatě tady s tím můžete krásně vydrhnout, vyleštit. No, je to taková jemná drátěnka v podstatě. Tak, ukážeme si to tady na tom mým znaku, co tady mám. Jo, nevím, jestli to bude dobře vidět, ale prostě je to úplně černý a nic tady vidět v podstatě není. Takže vezmu vatu a uvidíme, jaký je vata kouzelník. Že se asi hýbe kamera trošku i ze stolem. Teďko jenom vám chci ukázat, ještě to teda nemám plně dodělaný, ale tady je vidět přesně ten bordel, co se z toho zatím vydrolil. Jo. A znak už je i krásně vidět. Tady potom, jak jsem měl tu kukrinu, tak přesně ten bobrysek, ten prach byl kolem toho. To vám snad musím ukázat. Tady to. Přesně jakhle byla. Tak, teďko teda snad to bude vidět, je tady už krásně vidět můj znak vyrytej, snad si to kamera vezme. Takže tady je vidět, co tady ta ocelová vata dokáže, jo, fakt se s ní úplně krásně prostě čistí všechno. Jediný říkám, bacha na trůce, krásně se to do něch zabodává, do prstů. Tak, co se týká broušení kukriny, čištění, tak v podstatě to je všechno na jedno brdo. Jo, já koukám, že celkový video už má 30 minut, takže bude asi rozkouskovaný. Takže už to musím stopnout. Už abych tady nemluvil furt dokola. Takže vyčistit, teďko jak se to brousí, no, tak úplně podobně jako nože. Si ji můžu vzít, jo, a zase sklon vychytám a zase pojedu. Jo, takhle pojedu, kolem dokola pěkně. Druhou stranu taky vezmu a brousím. Úplně to samý jako na nožích. Akorát, že
s jediným rozdílem. Na kukry si teď vezmu, že je fakt hodně tupá už. Takže na tu si vezmu brousek, ten nejhrubší. No a pojedu.